Zkusím je tady, jak jsem šel původně. Tady má totiž kalacha. Kdyby se mi ho podařilo se získat. To by to bylo úplně super. Ale musím se rychle hýbat. Něco jak když jsem šel tam s těma bombama. Takže mi je jasný, že tady jako moc rychle. Lékárnička. Ok, hoši, dáme si chvilku pauzu, jo? Trošku to vylepšíme. Tak, pojďme se, jestli si můžeme... No můžeme, a dokonce myslím, můžeme všechno. Yeah! Jo, koupil jsem všechny attachmenty pro jednu třídu zbraní. Jaký kluci s hračkama název. A ještě se dá vylepšit... Tady toto. Myšleno je, že můžete vylepšit jednu z tu třídu těch gadgetů. Ho? Aha, tak dvojka je maximum, no dobře. Dobrá, hlavní je, že je saving. A mám plný život. To je pozitivní. James! James! No bacha, on se probere. Teď to na tebe položím zase, sorry. Super, Jamesy. Kill him. Slowly. Defeat Dario. Dobře. Už zas. Velice těžké. Sorry, Dario. Ale... velice rychle půjdeš k zemi. Jo, super, no. Ačko. Jo, na první pokus? Super. A zase znovu. Šup. Šup. Bum. Jako kdyby to mělo aspoň, kdyby to byla aspoň nějaká výzva. Ono hodí na ten pás. Oh oh, sorry Dario, papa. I can't. Tak překonám helikoptera, bude tu. Ne? Můžete mi vysvětlit, kdo po mně dvě challenge zkomplítit, já to prostě ani nevím, jak to dělám. Třeba tak, že se vůbec netrefuju, tak to dělám. Ježišmarja, těch je jak much, ty vole. Super. Ksichte. Nezvadný. Počkej, já vlastně můžu dát toto. Je zajímavý, že ona taky umí střílet, člověče. Může taky zvládne střílet. Dokonce z brokovnice. Ty vole, to je muška. Challenge, další, už třetí. Jenom v tomhle partu. Co je vůbec tady? Je tady něco zajímavého. Krom toho, že mě někdo střílí, já nevím odkud. Co tady jsou nějaký papíry?
Já vážně, teď mi vysvětlete, kdo mě střílí, kurva. Asi ne, čověče. A mi někdo je. To je ona, ne? Jo, to je ona. Prostě já dostávám odsaď, někdo střílí, kde nikdo není. Prostě nikdo není. Vlastně když jsem tady takhle hledal, tak jsem ztratil spoustu života, to je super. Potom to nepřeskočím, tyvo. Už má pistoli, jděte se na ní. Tak jdem za Sanchezem, třeba nám ještě neuletěl. Když jsem se tady zdržel teď. Pem. To snad ne. Haló. Jo, bezvadný. Pem, běž první. Pem, střílej. Třeba i jako další dvě challenges. Jak já to dělám prostě. Má to cenu to procházet znovu? Asi ne, člověče. Nehledě na to, že by nám asi utekl, no, i když on na nás čeká, já vím, ale... I tak. Pem, jo, dobrý. Uiii! Pff, si uberu život, ty vole. Super, no. Pem nám pomůže. No jistě. A teď to na vás buchne, no jistě. Jste to neviděli? Mission failed. Vůbec bych se nedivil. Jako kdyby se nic nestalo. Skoro, no. Kde je ten debil? Co po nás střílí dole? Sakra. Jich tam docela dost teda. A vzhledem k tomu, že já nemám absolutně žádný granát, tak... Je to takový... Jako Pem oceňuju, že střílíš, ale... Mohla bys střílet trochu přesněji. Ahoj. A on to stále přežil. Oh! Asi pozdě, co? Asi určitě pozdě. Ahoj. Ten prostě to ani nestřílel. Kam s tím granátem, kámo? Shit. Jsem v prekérní situaci. Hodně v prekérní. No, jenže... No, přesně tak. Bond už neměl sílu jít dál. A Pem nedokázala zastavit hlavního záporáka sama. Takže bohužel, bohužel Bonde, umřel jsi. Smutný to konec filmu. Že každá špionážní akce není jen film. Benjamin Jiří Franklin Sabo Pierce. Myslím, to je trošku akčněji. Ono, jak se tady člověk trochu zasekne na místě, tak je to prostě okamžitě konečná. Nebo ne konečná, ale daleko si to stěží člověk. Dívejte se na něho, jako...
Co všechno přeží, ty vole, kolik toho vydrží, jo. Ty tam stojí dva jak v šulině za sebou. Tém ho dokonce i trefila, čověče. Ten se tam teleportuje. Dempem. Další dvě challenges, ty vole, já jedu. Byl nahoře někde. Jo, už ho vidím. Pem, šup. A jsou naštěstí mrtví. Pem? Jo. Oh my god. Objective completed, jo. Tak checkpoint, please. Thank you. Get to the helicopter. Zabil jsem já vůbec všechny? A mám si, že jo, ale nevím, jestli jsem to potom nenačítal. Myšleno ty čtyři ty pomocníky, což byl sekundární úkol. Už nemám moc nábojů. Ani moc života. Ký dobrý. Počkejte, já si zase vezmu ty náboje. No tak nevezmu. Počkej, to mám nastoupit? Jo, čověče. Jedem. Budu řídit? Asi těžko, co? Bych nezvládl tak dobře jako Bond. Ou. Bonde, mohl bys jet i vyšší rychlosti, kdybys... Jo, to je slow-mo, sorry. Tak to bylo zase něco. Už po druhý se takhle zvedáme ze země. Ona už po třetí dokonce. Jo, jsem v pohodě, přežila jsem výbuch. 6 nastražených bomb, měla jsem na sobě kus chladícího systému, otevíral jsem dveře a buchlo mi to do ksichtu, teď jsem tady, no tak a super foje. Protect, no super. Au. Čiže tam checkpoint. Musím najít rychle nějakou lékárničku. Že jinak je to celkem v kelu. Enemy snipers will shoot after maintaining line of sight for few seconds. Fakt? To by mě v životě nenapadlo, tyjo, ještě že mi to napadne něco jak headshot udělí víc zranění. To se vždycky takový rady jak 5letým dětskám, tyjo. Což vzhledem k tomu, že hraje od 18 let, teda mám pocit. Od 16 tady píšou. Tak jako logicky, ne? To by snad v 16 letech už bych měl vědět, ne? Přeci jenom jako... ty takový základní znalosti, ne? Já jsem si rád, bych si rád zvolil nějak něco jiného, než... Děkuju. Keep up the fire, keep up the fire. Já to střínu. Já to asi střínu teď, jak si vezmu tady tohle. Jo.